Vážené studentky, vážení studenti, dovolte mi vás přivítat u dnes již páté lekce z předmětu úvodu do geografických informačních systémů. Minulé dvě přednášky jsme věnovali prostorovým datům, nyní se podíváme na tu další složku geografických dat a to jsou data atributová. Projdeme si, jak vidíte, nějaké základní pojmy z klasických databází, řekneme si, jak je možno k atributovým popisným datům přistupovat a povíme si něco také o datových modelech pro uložení atributových dat v počítači. V druhé části přednášky se podíváme na to, jakým způsobem souvisí členění GIS na jednotlivé generace právě z hlediska toho, jakým způsobem se GIS chová k atributovým datům. Takže atributová neboli popisná data v digitální podobě jsou v podstatě všechna data, která můžete zapsat číslicí nebo nějakým znakem, stručně řečeno. Pro uchování těchto dat se v GIS používá jiného datového modelu než pro uchování tedy geometrie a topologie, tedy prostorových dat. Vychází se z principů klasických relačních databází. Takže nejdříve si uvedeme několik pojmů právě z těchto databází. Databáze, co si pod tím pojmem představit? Databáze je sdílená kolekce uspořádaných dat, a to včetně jejich popisu, která je navržena tak, aby splňovala potřeby uživatele, aby uživatel to mohl využít k nějakému účelu. Takže databázi, kterou všichni jako studenti Západočeské univerzity znáte, můžeme si představit studijní agendu neboli STAK. Znamená tabulky, které udržují informace o vašem průběhu studia. K tomu se váže další pojem k pojmu databáze a to je pojem systém řízení báze dat, který má tu ošklivou zkratku SŘBD, případně anglicky Database Management System, kde ta zkratka není o mnoho lepší, pravda. A to je v podstatě software, který se stará o to, jakým způsobem k té databázi můžeme přistupovat, jakým způsobem můžeme třeba definovat nové tabulky, jakým způsobem tu databázi udržovat v chodu a dotazovat se na ní. Takže v případě té studijní agendy například se o to stará software, který se jmenuje Oracle. Takže měli bychom rozlišovat mezi databází a systémem řízení té databáze, SŘBD. Další dva pojmy jsou Data Definition Language a Data Manipulation Language. Jazyk pro definování dat nebo datových struktur a jazyk pro manipulaci s těmito datovými strukturami. Výhodou databází je, že v podstatě jazyky pro to dotazování do databáze jsou standardizované. Bez ohledu na to, jaký používáme systém řízení báze dat, tedy ten software, ten jazyk, který databáze používají, je standardizovaný a všude se s ním domluvíte v kterémkoliv z těch softwarů. To je poměrně podstatná věc. Tím standardem je Structured Query Language SQL, který se vyskytuje v několika verzích. Můžete najít celou řadu informací o tom, jak se jazyk SQL vyvíjel. Co je důležité, že jazyk SQL obsahuje jak struktury pro definici dat, ten Data Definition Language, tak struktury pro manipulaci s daty, to znamená ten Data Manipulation Language. Když se podíváme na konkrétní příklady, tak tady máme ukázku, jakým způsobem se data definují. Takže ten první příklad, create table, vytvoř tabulku s nějakým názvem, která bude mít sloupec nějak pojmenovaný nějakého datového typu a tak dále. Těch sloupců tady může být celá řada. Co se datových typů týče, tak jsou to standardní datové typy, které znáte z programování, nebudu se k ním vracet, ať už je to řetězec, celé číslo, reálné číslo a tak dále.
Tímto, tím create table, máme vytvořenou prázdnou tabulku. Není v ní uložen ještě ani jeden řádek. Řádky se do tabulky vkládají příkazem insert into, to znamená vlož do tabulky hodnoty a teď tam dáte v podstatě pro jednotlivé sloupce hodnoty, které tam chcete zadat. Můžete data samozřejmě i mazat přes příkaz delete, můžete data aktualizovat přes příkaz update. To je ta část data definition, definování dat. Potom chcete-li data dotazovat, zjišťovat, co je v datech obsaženo, tak v podstatě vám k tomu stačí tento jediný příkaz select, vyber všechno, ta hvězdička nebo all značí všechno, z tabulky, kde je splněna nějaká podmínka. Takže třeba vyber mi z tabulky studentů všechny nováky. To je příklad takového select dotazu. Více o SQL se dozvíte potom v navazujících předmětech. My si povíme jenom takové nutné minimum, které budeme potřebovat pro to, abychom byli schopni definovat atributový dotaz na nějakou datovou sadu, se kterými budeme pracovat potom dále, jak budeme to zmiňovat jak v přednáškách, tak i potom ve cvičení. Zatímco SQL je používáno u tzv. Relačních databází, se to relace si povíme za chvilku, jsou to relační databáze, jsou tedy databáze, které jsou využívané v podstatě v GISech v 90% případů. Můžeme ovšem pracovat i například s objektově orientovanými databázemi. Tam potom je definován dotazovací jazyk Object Query Language. Problém tady toho jazyka je ten, že není tak rozšířen, je komplikovanější a nemá takovou standardizaci jako SQL. V každém případě studium jazyka OGL je nad rámec tohoto kurzu, tady byste jenom měli vědět, že něco takového existuje, vy se s ním v GISech určitě aspoň v těch začátcích nepotkáte. Existují ještě další dotazovací jazyky, jako příklad si tady uveďme nějakou snahu o intuitivní SQL, což je ten Common Query Language nebo Contextual Query Language. Zase příliš v GIS využití nemá, je tady doplněn pro úplnost. S čím se ale v geografických informačních systémech setkáte, je jazyk, spíš taková notace označená Query by Example, to znamená dotaz na základě nějakého příkladu. To se skládá z toho, že vy máte nějaké grafické uživatelské rozhraní, kde si můžete definovat, na kterou vrstvu se ptáte, jestli vytváříte nový výběr, případně jestli to přidáváte k existujícímu výběru nebo odebíráte z existujícího výběru. Můžete tady použitím atributů, které tady máte, hodnot těch atributů, definovat tady nějaký dotaz. Takže když se podíváme na tenhle konkrétní příklad, tak co to dělá? Vybírá to třídu silnice, která je označena jako D, bude se tedy pravděpodobně jednat o nějaké dálnice. A když se podíváme, tak ten Query by Example není v podstatě nic jiného než klauzule where z jazyka SQL. Takže tady, když se na to podíváme celé, říká nám to vyber všechny řádky z tabulky silnic, kde je splněno, že třída silnice rovná se dálnice. Když se podíváme na výsledek takového dotazu v GISu, tak potom vidíme pravda na nepříliš aktuálních datech, ale vidíme tady nějakou základní dálniční síť České republiky. Jak už jsme zmínili před chvílí, v GISech se potkáte s relačními databázemi. Relační databáze
pracují nad takzvaným ERA modelem, Entity Relationship Attribute Model. Budem si tedy o tom ERA modelu povídat dál. Proto bychom ale měli rozumět několika pojmům. Za prvé tedy, co to je entita a co to je typ nebo třída entity. Tady na tomhle snímku to máte napsáno, nicméně pojďme se podívat rovnou na ukázku. Ten základní rozdíl zde je patrný. Typ nebo třídu entity si můžeme představit jako tabulku, která má jasně definované sloupce a v těch sloupcích se vyskytují jednotlivé řádky a ty řádky, každý ten řádek je právě potom ta entita. Celá tabulka odpovídá tedy pojmu typ entity. To je důležité potom pro další povídání o ERA modelu. Vysvětlili jsme si entity, pojďme si vysvětlit pojem relace neboli vztah. Dá se říci, že nějaký člověk bydlí v nějakém městě. Takže entita město je svázaná s bydlištěm nějakého člověka. Když by to bylo tak, že právě jeden člověk bydlí vždycky v právě jednom městě, tak ten vztah je jedna ku jedné. To znamená, jeden člověk bydlí v jednom městě. To nemůžeme aplikovat na města, ale kdyby to bylo v jednom místě, tak za předpokladu, že bychom neměli žádné rodiny a každý bydlel sám, tak by to mohlo být jedna k jedné ten vztah. Jestliže ale řekneme, že Tomáš Marný bydlí v Plzni, ale zároveň si koupil ještě nějaký byt jinde, tak se dá říct, že má ten člověk bydliště ve dvou městech. Ale protože takhle z tohoto příkladu je ten vztah tedy 1 ku n. Ale protože ve skutečnosti samozřejmě v těch dvou městech nebydlí jenom ten jeden člověk, ale těch lidí tam bydlí víc, tak ta vazba je 1 ku n i ze strany toho města. A proto mluvíme o vazbě m ku n. V angličtině je to značeno někdy m ku m jako many to many. Ještě jeden příklad, abyste si to dovedli lépe představit. Vezměte si, že máme vztah student a předmět. Takže student má zapsané nějaké předměty na ZČU, takže ten vztah by se mohl jevit jako 1 ku n. Jeden student má zapsáno n předmětů. Ale protože když se na to podíváme z druhé strany, z hlediska toho předmětu, úvod do GIS má zapsáno n studentů. Zase nahlíženo pouze z téhle strany, tak jeden předmět má n studentů. Ovšem, když tedy vidíme tu relaci z obou stran, vidíme, že ta kardinalita, násobnost té vazby je 1 ku n z obou stran, tak se to dohromady skládá ve vazbu m ku n. Vždycky tedy zkoumáme-li násobnost vazby, musíme řešit pohled z obou stran, z obou těch tabulek, které jsou spojeny, nebo z obou těch typů entit. O té násobnosti vazby se ještě zmíníme potom u ERA modelu. Takže vysvětlili jsme si entitu, relaci a co to je atribut, tak to už jsme si vysvětlili dříve, to už tady popisovat nebudu pro úplnost. Je to tedy nějaká hodnota ve sloupečku toho daného řádku. Takže když bychom se vrátili sem, tak toto je atribut, toto je atribut, toto je atribut. Dohromady ten řádek je entita, tabulka je typ entity, jak už jsem říkal. Tak, další věc, která je poměrně důležitá a váže se k těmto pojmům z databází, je pojem transakce. Transakce je posloupnost operací, která se zvnějšku jeví jako ucelená. Ona ale ve skutečnosti, když bychom se podívali, jak je Dělána vevnitř, tak ucelená není. Pojďme se tady podívat na převod peněz z účtu A na účet B. To můžeme udělat dvěma způsoby.
Buď to nejdříve z účtu X, tak pardon, tady mám XY, takže z účtu X odečtu 5000, pak je přičtu a ukončím transakci. Co se mi ale stane tady v případě, že tady vypadne proud, tak v tuto chvíli účet X je o 5000 chudší a na účet Y se nic nepřipsalo. Takže 5000 někam zmizelo. Tady v tom postupu B, když se na to podíváte, tak je to opačně, vypadne-li tady proud, Tak se 5000 objevilo odnikud. Proto právě jsou tady ty zahajovací a ukončovací znaky, zahájení transakce a ukončení transakce. A funguje to velice jednoduše. Vy na začátku řeknete zahajuju transakci, zamykám dotčená místa v paměti, nikdo tam jiný nesmí zapisovat. Provádí nějakou sérii operací a tady každou tu operaci loguju někam, zapisuju, abych věděl, co se dělo. A v momentě, kdy ukončím transakci, dojde mi tedy k úspěšnému ukončení, tak odemknu ta políčka a můžu s tím pracovat další lidé. Když by ale došlo tady k tomu přerušení, ať už tady nebo tady, a mám to v transakčním zpracování, tak protože mi proběhla někam do půlky transakce, která ale nebyla korektně tady ukončená, tak všechny operace, které se stihly provést, jsou někde zalogované a já je vrátím zpátky, jako když ve Wordu dáváte CTRL-Z, vracíte se zpátky se změnami. Říká se tomu tedy v databázové terminologii rollback a je to další důležitá vlastnost, že ta databáze zachovává konzistenci, že tam nemůže dojít k tomu, že by například tady se tady buď to přišlo o 5000, nebo se nějakým zázrakem objevili. V GIS potom ještě pracujeme s dalším pojmem, a to je takzvaná dlouhá transakce. Zatímco ta klasická databázová transakce pracuje v podstatě s mikromilisekundami. kdy se děje, tak ta dlouhá transakce Funguje tak, že je závislá na nějaké aktivitě člověka. Typickou dlouhou transakcí je například to, když vy, až budete dělat semestrální práci, budete vektorizovat nějakou vrstevnici, vy si zapnete editaci, začnete tu vrstevnici editovat a když by někdo jiný se podíval na tu samou datovou sadu, tak tam tu vrstevnici neuvidí, protože vy jste zahájili transakci a to vytváření té vrstevnice, to jsou ty kroky uvnitř transakce a tyto kroky vidíte pouze vy jako ten jeden uživatel, který je insider uvnitř té transakce. Až v momentě, kdy dáte třeba tu F2 Finish Sketch, tak se data uloží a jsou k dispozici pro další lidi, další uživatelé. Specifikum té dlouhé transakce je to, že je tedy ze hlediska strojového času velmi dlouhá, závislá na aktivitě člověka a v momentě vícenásobné editace může způsobovat poměrně značné problémy právě proto, že ta délka trvání je velká. A za druhé, špatně se lokalizuje oblast, která je tou transakcí zasažená. Takže při více uživatelské editaci, což tedy trošku už zase překračuje náplň tohoto kurzu, je dobré dobře si rozdělit práci, a tohle vlastně budete řešit i v té semestrální práci, rozdělit si práci tak, abyste vzájemně třeba každý kreslil nějaký kus nebo každý kreslí jinou vrstvu. tam je to na vás, jak si tohle to rozhodnete. Takže to byla dlouhá transakce. Při popisu základních pojmů, které jsme potřebovali k tomu, abychom si mohli povídat o atributových datech, už jsme v podstatě přirozeným způsobem sklouzli k tomu, že máme data v nějaké organizované kolekci v databázi. Nicméně je pravdou, že ne vždy musíte databázi používat a
Nemusíte tedy přistupovat pouze k pomocí systému řízení báze dat, ale můžete použít přímý přístup k atributovým datům. Pojďme se teď podívat na plusy a mínusy těch jednotlivých přístupů. Takže budeme-li přistupovat přímo k atributům, tak co to znamená? Znamená to, že atributy máme uloženy v nějakém souboru na disku. Ať už je to textový soubor, nějaká tabulka v nějakém spreadsheetu, ať už je to Excel nebo nějaký OpenOffice spreadsheet. Můžete to mít uloženo v nějaké souborově orientované databázi, jako byla DBase kdysi dávno, nebo Foxbase a tak dále. Tady výhodou je, řeknu, možná to, že nemusíte mít instalovaný žádný systém pro správu té databáze, ale má to i své nevýhody. Pojďme se na to podívat. Tady, když se podíváme na obrázek, máme tady dvě datové složky nebo nějaké tabulky a máme několik klientů, kteří se s ní snaží přistupovat. Takže v momentě, situace vypadá následovně, že jeden klient přistupuje k jedné tabulce, k jednomu souboru vlastně, není problém. Problém nastává, když klient 2 se snaží přistoupit k tomu samému souboru jako klient 1 nebo jako klient 3. Co se děje? Představte si, že máte někde na síťovém disku uložený excelovský soubor, otevře ho první z vás, začne ho editovat, snaží se ho otevřít druhý z vás a soubor se mu otevře pouze pro čtení. Dá se říci, že tedy při přímém přístupu k atributům v podstatě se zamyká celý ten soubor těch dat a je problém dobře organizovat přístup v momentě, kdy je více uživatelský. Takže pracujete-li jednouživatelsky, zase přímý přístup k datům může být výhodný, protože je jednodušší než ten databázový. Tady máme shrnuté ty nevýhody, tak je toto nebezpečí konfliktu, které jsem zmiňoval. A další věc je, že v podstatě musíte znát strukturu uložení na binární úrovni, musíte znát formát toho souboru, tak jak je uložen. Takže jestliže máte excelovský soubor, tak ho dříve jste ho nemohli přečíst ničím jiným než Microsoft Office, poté co tedy ta struktura od té verze, kdy se značí XLSX, tak už je to standardizované a můžete to přečíst i v jiném klientovi, třeba v těch OpenOffice. Ale i ty OpenOffice musí znát strukturu až na binární úroveň, jak jsou ta data ukládána. Oproti té databázi, kdy tu binární úroveň vůbec znát nemusíte, vám stačí, když znáte nějaký dotazovací jazyk, třeba to SQL, ten Structured Query Language. Co dále nemůžete používat u souborového přístupu? Nemůžete používat transakce, nemůžete používat relace, tedy vztahy mezi tabulkami. Toto všechno vyústuje v to, že se špatně v souborech udržuje integrita neboli správnost dat. Řekněme, že se špatně udržuje soulad mezi tím, co je uloženo v databázi a co je reálně možné ve skutečnosti. Ta integrita dat je složitější pojem, pojďme se na něj podívat. Podíváme se na něj za chvíli ještě blíže. Teď, když se koukneme, jakým způsobem vypadá přístup pomocí systému řízení báze dat, tak vidíte tady z toho obrázku, tady je namalováno, že všichni klienti můžou přistupovat ke všem datům a SŘBD je všemocné, všechno zařídí a nikdy nedojde ke konfliktu. To není úplně pravda, ten systém řízení báze dat samozřejmě úplně konfliktům zabránit neumí, ale umí, řeknu, přesněji lokalizovat to místo, kde
ke konfliktu dochází. Takže místo toho, aby když klient jde do nějakého excelovského souboru A tam začne něco editovat, tak aby zamkl celý ten soubor. tak zamyká konkrétní buňku v té databázi, to znamená konkrétní sloupec, řádek, takže už toho je jasné, že pravděpodobnost toho konfliktu je výrazně menší. I potom, když je ta jedna buňka tedy zamčená, tak ten, pokud by klient jedna ji editoval, tak klient dva už ji editovat nemůže, ale zase se mu to nějakým způsobem nahlásí, že tedy k tomu došlo. To je odstranění velké nevýhody toho přímého přístupu. Jak už jsem zmiňoval, je definován Structured Query Language, který můžete v relačních databázích použít a v podstatě dá se říct, on má jemné rozdíly mezi různými databázovými stroji, mezi těmi softwary, které používáte pro správu databáze, ale jestliže jednou to SQL znáte, tak se dá použít v různých databázových strojích. Přes internet, potom k tomu databázovému stroji se můžete připojit přes takzvanou Open Database Connection, zkrátka ODBC, také hodně používaná zkrátka, asi se s ní někde potkáte. Nevýhoda, komplexnější, složitější řešení, složitěji se instaluje, spravuje, udržuje. Takže ty výhody, které vám to přináší, jsou samozřejmě vyváženy větší pracností toho, jak se o tu databázi starat, a je na vás ty plusy minusy si zvážit. Databáze lépe zajišťuje integritu dat a pojďme se tedy podívat na to, co to Integrita dat je, to už jsem sliboval před chvílí. Integrita databáze znamená, že databáze vyhovuje zadaným pravidlům, integritním omezením. Neznamená to nutně, že databáze odpovídá reálnému stavu, nicméně pomocí nastavení těch pravidel, těch integritních omezení se snažíme, aby realitě odpovídala. Takže například, pohybujeme-li se na vysoké škole, tak známka z předmětu musí být v rozsahu 1 až 3 ideálně, ale až 4 v realitě. Nemůže už to být pětka, na rozdíl od střední školy, kdy se pětky dávají. Takže učitel, když zadává známku, nemůže tam už potom zadat jiné číslo než 1, 2, 3 nebo 4, pokud je to celočíselný datový typ. samozřejmě to, že se učitel překlepne, napíše tam jedničku místo dvojky, kterou jste třeba ve skutečnosti dostali, tak to pravidlo neomezí, ale alespoň tedy nějaká základní kontrola tam je. těch integritních omezení existují tři druhy, pojďme se na ně podívat. Mluvíme o entitní, doménové a referenční integritě. Ta entitní říká, že každý záznam v databázi musí být jednoznačně identifikovatelný. Jednoznačným identifikátorem každého z vás je v rámci Západočeské univerzity jeho studijní číslo. V rámci České republiky je to třeba rodné číslo. Takže to je ten jednoznačný identifikátor neboli Primární klíč. A pomocí něj je tedy splněna ta entitní integrita, že každý záznam je identifikovatelný. Ta doménová integrita, to je ten příklad, to je ta nejpředstavitelnější, nejlépe představitelná, co jsem zmiňoval s těmi známkami před chvílí. To znamená, pro každý sloupec můžete definovat buď to rozsah nebo výčet hodnot, kterých může nabývat. referenční, poslední, mezitabulková definuje vztah dvou tabulek pomocí cizích klíčů. To znamená, že my primární klíč z jedné tabulky umístíme jako cizí klíč do druhé. Ukážeme si za chvíli, jak se to dělá. Výsledkem toho je, že například, když student ukončí studium,
tak se teoreticky smažou všechny záznamy k němu vstažené. Oni se ve skutečnosti archivují nějakou dobu, ale pro představu prostě ukončíte studium a proběhne, dejme tomu, nějaká archivační doba, tak ty známky se z těch tabulek vlastně smažou také, protože podle toho vztahu primárního cizího klíče jsme schopni identifikovat, ke komu patřily ty známky. Takže to jsou integritní omezení. V momentě, kdy jsme si řekli, jakým způsobem je možné přistupovat k atributům, buď to jako k souborům nebo přes systém řízení báze dat, pojďme si říct, jaké datové modely se používají pro ukládání těch atributů. Ono už to z toho předchozího trošičku plyne, ale když se na to podíváme detailně, tak u toho přímého přístupu, vzhledem k tomu, že nemůžeme používat žádné vztahy, žádné relace, tak můžeme budovat u té geometrie, ať už je to bod, linie nebo polygon, tak vlastně ke každému bodu, linii nebo polygonu můžeme přidat jednu atributovou řádku. Výsledkem je, že zjednodušeně řečeno, ke každému, tady například tomu bodu nebo ke každému bodovému tématu máme nějakou excelovskou tabulku, která nám říká, třeba, že ten bod znamená nějaké město, které je velikostní kategorie 2, to je velikostní kategorie 1, takže to je nějaké menší město zřejmě, když se díváme, jakým způsobem, co to je za města, jak je to tady číslováno. Ale už tady nevytvoříme například nějaký ten vztah, kdo všechno v tom městě bydlí. Když použijeme database management systém, systém řízení báze dat, tak můžeme obecně použít čtyři různé datové modely. Hierarchický datový model, neplést s hierarchickým modelem pro vektorová data, který se vztahuje k topologiím. Můžeme použít síťový datový model, relační datový model nebo objektově orientovaný datový model. Budete používat právě ten relační, to je ten nejpoužívanější, jak už jsem zmiňoval. Tohle všechno už tady zaznělo. Data organizuje ten model do tabulek, do tedy typu entity jsou mezi sebou provázány vazbami a to provázání se děje na základě primárního klíče. Což je zmíněno tady. A řekněme, pokud byste se chtěli dozvědět více, odkazuji na předmět na katedře informatiky databáze 1. Pro popis struktury toho relačního datového modelu se používá ten Entity Relationship Attribute Model, jak už jsem zmiňoval. Pojďme se na to podívat blíž, takhle se dá například zakreslit vztah 1:1 mezi dvěma relačními množinami. Řekněme, že se jedná o tabulku lidí, kteří mají nějaký bankovní účet a zůstatek na tom účtu. Každý ten člověk tady má jednoznačný identifikátor, primární klíč, ten je vkopírován sem jako cizí klíč, takže my jsme schopni, že tady Eva, která má ID 1, má v současné době na účtu 5000 korun. Když bychom stejný vztah modelovali jako 1:n, pomiňme, že by k účtu mělo přístup více lidí najednou, ale že Eva má právě jeden účet a ten účet se nějakým způsobem v čase mění. Takže tady máme primární klíč Evy 1 a tady ta tabulka nám nyní ukazuje zůstatek na účtu v čase. Takže vidíme, že 12.1. tam bylo 5000, 4500 tam bylo 11.2., 12.3. už 3000. Takže na základě primárního a cizího klíče zde jsme schopni identifikovat, které záznamy tady v té tabulce, kde tady potom budou záznamy pod ID 2, 3 a tak dále. Takže jsme schopni z toho vybrat tady ty tři záznamy, které se vztahují tady k tomu jednomu člověku. A to je hlavní výhoda, hlavní síla toho
era modelu a toho uložení dat v databázích, že je možné právě tyto vazby mezi daty budovat. Pojďme se podívat ještě na tu vazbu MQN. Vazba MQN ve skutečnosti neexistuje. My jsme si ji popisovali, tady máme také vidět, ukazuje nám to, že máme tady nějakou skupinu osob a nějaké navštívené země. Takže dá se říct, ano, Eva byla na Slovensku, v Chorvatsku, v Německu a zároveň třeba tady v tom Chorvatsku byla Jana, to znamená, ten vztah je MQN. Fyzicky ovšem v databázi se musí realizovat rozkladovou tabulkou, která to rozkládá na dva vztahy 1 ku n. Když se na to tady podíváme, Tak vidíme, že tady máme primární klíč těch zemí, primární klíč lidí. a když se podíváme tady na tu rozkladovou tabulku, tak nám to říká, že Eva byla tady, je tady třikrát, takže třikrát někde byla a byla v zemi 1, v zemi 2 a v zemi 5. Tímto způsobem jsme schopni teda Vidět, kde byla Eva a z druhé strany, když se na to podíváme, země 2, to je to Chorvatsko, tak vidíme, že země 2 je tady uložená zde a je tu uložená zde. Takže tady jsme schopni říct, že v Chorvatsku byla Eva a jsme schopni říct, že v Chorvatsku byla Jana. Takže vazba MQN se rozkládá jako dvě vazby 1 ku n. Shrnutí toho relačního datového modelu. Tady už nebudu říkat, protože bych se jenom opakoval. Pouze se zastavím u toho posledního bodu. Dnes jednoznačně nejvyužívanější model v geografických informačních systémech. Chcete-li pracovat s, dejme tomu, Složitějšími datovými strukturami, on ERA model zvládne relativně velmi složité datové struktury, nicméně pokud by nestačil, existují, další možnosti. je to právě objektově orientovaný model. V GISech se používá zejména v oblasti utilit, tedy správy inženýrských sítí, ať už je to elektřina, voda, plyn a kanalizace například. Tam, já už jsem to možná trošku zmiňoval v těch prvních přednáškách, v podstatě na rozdíl od toho, že bychom ukládali jenom statické vlastnosti, ty atributy, tak můžeme definovat u těch objektů i chování, to jsou ty metody, a jsme schopni reagovat na nějaké zprávy. To znamená, ten model je výrazně dynamičtější u relačních databází, do jisté míry ty metody a ty zprávy jsou nahrazovány takzvanými triggery. Ale ta podpora tam není taková jako u toho objektově orientovaného modelu. Objektově orientovaný model má ještě jednu zvláštnost a to je to, že v podstatě geometrii nebo topologii nechápe jako něco specifického, ale je to jedna z dalších vlastností toho objektu. Zase dá se říct, že je ten objektově orientovaný model ještě složitější jeho nasazení, jo. Zpráva než toho relačního datového modelu, proto vznikl takzvaný objektově relační model jako jakýsi kompromis. Setkáte se s ním v podobě například S3 Geodatabase a Je to v podstatě v základu relační databáze a to, co si bere z toho objektového modelu, je to, že se tam relace budují jako třídy, topologie se budují jako třídy a je možné tam nastavovat nějaká pravidla toho chování, co se stane, když. To znamená, jsou tam zase nějaké ty triggery. Ještě si se k tomu vrátíme vlastně tady u té třetí generace GIS.
Mluvíme-li o generaci GIS, tak se bavíme o způsobu, jakým jsou spolu provázána prostorová a atributová data. V té první generaci nemůžeme mluvit o velké podpoře atributů, ve druhé generaci mluvíme o sice nástupu databází, ale odděleném držení prostorových a atributových dat. Třetí generace potom je ve znamení integrace do jednoho datového úložiště. Takto se to dá říct ve stručnosti. V detailu, když se na to podíváme, tak u té první generace rozlišujeme rastrový a vector-based GIS. U toho rastrového v podstatě často atributovou informací jedinou, kterou jste měli, byla hodnota buňky, takže tady příklad nějakého toho rastru, v něm uložená informace, co se v buňce nachází. A bavíme-li se o vektorově orientovaném GISu, tak se bavíme o těch plochých strukturách, o těch flat souborech. Už názvu to indikuje, že se bavíme o souborově orientovaném přístupu a v podstatě tady máme možnost k prostorovým datům, k nějakému konkrétnímu třeba polygonu, přivázat právě jeden atributový řádek, popisný řádek. V té druhé generaci to funguje tak, že vazba mezi prostorem a atributy je pořád jedna ku jedné, ta bude vždycky. To znamená, tady vždycky v těch atributech je jedna první atributová řádka, která odpovídá těm prostorovým. Tady máme ta prostorová data, tady máme tu úvodní tabulku těch atributových, tady ta vazba je jedna ku jedné, ale už mohu vytvářet vazby na další tabulky. To znamená, pracuji již s databází s nějakým systémem řízení báze dat, který mi umožňuje vytvářet složitější a funkčnější tedy tím pádem atributové struktury. Co je nevýhodou, pokud přistupuji přes GISy, tak často mám omezené možnosti spravovat tu atributovou databázi v celku. Když přistoupím k atributům, může se mi stát, že nebudu potom schopen, když tam něco zedituji, poškodím nějaký cizí klíč tady na té vazbě, tak se mi může stát, že už to nebudu schopen připojit zpátky k těm prostorovým datům. Takže tam byly potenciální problémy s nekonzistencí dat a v takovéto struktuře je třeba tedy si dát pozor, aby tato vazba se neporušila. V té druhé generaci mluvíme i o takzvaném integrovaném modelu. Pojďme se na to podívat zase na následujícím případě. Tady už vidíme, že i ta prostorová data jsou uložena v databázi a GIS funguje v podstatě jako jakýsi prohlížeč. Dalo by se říct, že to je ideální stav. Přistupuje-li přes GIS, zase není problém. Přistupuje-li k atributům, tato vazba už je lépe chráněna, protože ta prostorová data jsou uložena uvnitř databáze. Ale jsou tam uložena v takzvaném formátu blob, což není kaplického knihovna, ale je to binary large object. Jsou tam uložena binárně a databáze jim nerozumí. Takže nemělo by dojít k porušení této vazby, nicméně nejste schopni v databázi s těmito daty pracovat. Jste schopni je pouze uložit a potom případně poslat zpátky GISu. Třetí generace funguje tak, že v databázi jsou uložena jak atributová data, tak prostorová data, ale ta jsou uložena tak, aby jim ta databáze rozuměla. To je ten základní princip. Takže tady, když se na to podíváme, přistupuji-li s tímto způsobem nebo tímto způsobem, ty dva způsoby jsou ekvivalentní. Oběma způsoby získám tu samou informaci a
nemůže mi dojít k tomu, abych nerozuměl prostorovým datům moduly pouze přes databázi nebo poškodil nějakou vazbu. Pokud to neudělám samozřejmě záměrně. Takže tady ta prostorová data jsou uložena ve formátu, kterému rozumí Database Management System. Shrnuto, tady vidíte ty tři generace. Pojďme se podívat na ten další snímek, kde je vytaženo to, co se do dneška vlastně používá. Tady ty flat soubory první generace, řeknete si stařičká záležitost, ale pracujete-li s shapefilem, je to přesně to, co používáte. Máte tam nějaký soubor SHP, tam je geometrie, máte tam soubor DBF, tam jsou atributy a máte tam soubor SHX, který to propojuje. Šáhnete-li do toho DBF v Excelu, poruší se vám vazba a už to s tou geometrií nepropojíte. Takže i ta první generace stále používaná. Příklad té druhé generace toho duálního hybridního modelu, tak to je příklad, se kterým se asi příliš nesetkáte, ale je to starý software ArcInfo, kdy modul Arc byl používán pro ukládání geometrie a topologie a to info bylo používáno pro atributy. Integrovaný model, s tím se potkáte, to je ten model, kdy všechno je uloženo v databázi, ale pouze GIS rozumí uložení geometrie a topologie. Pro databázi je to ten blob a to je příklad Personal Geodatabase. A bavíme-li se o tom objektově relačním modelu té třetí generaci, kdy tedy už databáze rozumí uložení těch prostorových dat, tak to může být uložení SRegio Database přes plugin ArcSDE do nějaké databáze, jako je Oracle nebo IIS, pardon, Microsoft SQL Server. Případně s open source to je záležitost PostgreSQL a PostGIS. Samozřejmě to jsou věci, které jsou trošičku nad rámec zase kurzu úvod do GIS, ale doplňuji to pro celkovou informaci, možná se s tím potkáte v dalším studiu. To je pro dnešek všechno, děkuji za pozornost.